No tak proč to furt chcípe? No protože tam je spojka, víš? To je tak matoucí, kdo tohle to vymyslel, tři pedály na dvě nohy. Dneska ráno nechce se mi vlastně ani trochu vstávat. A mohl byste se mi, teda, kdyby to šlo, podepsat někam sem? Včera chvíli popolední přišla z hora blbá zpráva. To nám trošku níž. Snad mi za to někdo nerozbije hubu tady, ne? Co? Jo? A máš ho tam. Víš? Počítám, kolik let přede mnou, za mnou. Co zbytečnýho řeklo se, neřeklo Pusťte se. Pusťte mě! Ahoj, tak kde jsi? No, trošku se nám to komplikuje. No jo. Peťo, otevři mi, to nejde. Je to trapný, ale... No, bože, mám asi střevní chřipku. OK, uznávám. Není to zrovna vrchol romantiky. Ale on to asi prostě jinak neumí. Takže sorry. Vypadá jak po žloutence. To už bych za chvíli nechtěl ani ten rýša. Já jsem tady, mami. Duševní rovnováhu nelze měřit hmotnými statky. Oh. 850. To musím u tenisovýmu šaškovi si žonglovala s míčkama, teda úplně zbytečně, chápeš to? Já mami. No bože. I s utrženým okem budu chodit. Richarde, kdy jsi naposledy domů přinesl mamu to? A pojď to dojíst, stalo to moje láze. Blázníš? Řídit budu já? Kde máme klíčky? Ježiši Kriste. To vůbec není blbý.